Co znamená rozšiřovat zlomky? Rozšiřování zlomku znamená vynásobení čitatele a jmenovatele ve zlomku stejným číslem. Takže zase příklad, úplně jednoduchoučký, zadám vám tři sedminy a řeknu vám, že chci, abyste ty tři sedminy rozšířili rozšiř, číslem například čtyři. Jo? Takže já vezmu ten zadaný zlomek a protože rozšiřování znamená násobení čítatele i jmenovatele tím zadaným číslem, tak to tak udělám. Vynásobím čítatele čtyřkou 3x4, 12. Vynásobím jmenovatele čtyřkou 7x4, 28. Takže teď jsem zlomek 3 sedminy rozšířila čtyřmi na zlomek 12, 28. Oba dva zlomky znamenají tu stejnou část, vyjadřují stejnou hodnotu, jenom se zapisují jinak. Jo? Takže to je první typ toho příkladu, kdy rozšiřujete přímo nějakým číslem, který vám zadáme my nebo v pracovním sešitě. Druhý typ může být, že vám zadám, že máte rozšířit ten zlomek, ale máte ho rozšířit na zlomek, se jmenovatelem třeba 35. Tak jak na to zase máte zadaný zlomek, ale tentokrát jsem vám neřekla, čím to máte rozšířit, tak jako tady v té první části. Ale řekla jsem vám, na co to máte rozšířit. Chci aby v tom výsledku ve jmenovateli, což je dole jmenovatel pod zlomkou čárou, tam má být 35. Tak, a aby jsme ten zlomek mohli rozšířit, vy musíte zjistit, čím jsem rozšiřovala. Jo, tady jsem dělala 7x4, bylo těch 28, a já tady musím myslet 7x, co mi dá těch 35. Já vím, že 7x5 je 35. Kdybych to nevěděla, tak tu 35, tady to veliké číslo, vydělím tou sedmičkou. Jo? Ty dvě čísla, co jsou na stejné pozici, se prostě vydělí. Takže 35 7 je 5. Vím, že celý ten zlomek rozšiřuju pětkou, tak já i toho čitatele, který ještě není rozšířený, rozšířím pětkou. A rozšiřování jsme říkali, že je násobení, takže 3x5 je 15. A rozšířila jsem ten původní zlomek, ty tři sedminy, na zlomek se jmenovatelem 35. Třetí typ by byl, kdybych vám zadala rozšíř, zase ten samý zlomek, pořád se jedná o ty tři sedminy, na zlomek s čitatelem, teď třeba vymyslíme 9. Jo? Co to znamená? Zase nám zadali tady kus toho výsledku. Oni chtějí, nebo já chci, abyste v tom čitateli měli devítku. Musíte si uvědomit, co je čitatel. Čitatel je nad zlomkou čáru, takže tady já vám říkám, že tady musí být devítka. A zase rozšiřujeme. Takže zase jsme ten původní zlomek něčím násobili. Já musím přijít na to čím. Vím, že z té trojky jsem udělala devítku. Třikrát, co mi dát? těch 9. 3 x 3 mi dá 9, nebo 9 děleno 3 je 3. Vím, že rozšiřuju trojkou, ale já toho jmenovatele nemám ještě rozšířeného, takže já i tu sedmičku potřebuju rozšířit tou trojkou. Proto udělám 7 x 3 a tady mi vyjde 21. Jo? Takže rozšiřování zlomku znamená násobení toho zlomku, ale násobení čitatele i jmenovatele stejným číslem. Buď to je tamto číslo zadané, pak to jenom vynásobíte, anebo vám zadávají část toho výsledku, buď čitatele nebo jmenovatele, a vy musíte přijít na to, čím se ten zlomek rozšiřoval, a rozšířit s ním tu druhou část, která tam nebyla.